Dodala se zřejmě dalšího videa, jsem Asamorový a toto je vážně velký speciál. Budeme tu unboxingovat tuto SD kartu. Je to vlastně je to 64GB paměťovka do tohoto tabletu. Abych mohl vydat ještě pěkně dlouhé, takže jo. Konečně nemusíte koukat na krátké videa, v kterých ani intro není, protože nemám paměť. Já mám iba 16GB a vlastně... Takže mi to nestačí. A tato paměťovka má 64GB. Je to na Full HD rekordy. Můj tablet má rozlišení displeju Full HD. Rozlišení obi dvoch kamer Full HD. Takže v pohodě. Takže toto sa mi presne hodí. A i mobizenku mám na Full HD, no vyšší to nejde, protože mám Full HD displej. Tak jo. Tak je to takáto... No já vám to tady dám, ale tak, aby to krásně zaostrilo. A jo, zaostruje to v pohodě. Víte, taká jakoby, no, ale nebudem to zdržovat, ideme to rovno otevřít, možno urobíme test, počka, tak já to idem, come what? Hej, ale to je tam úplně tak divně zavolené, to co je, to si nevšimajte. A, fuj, dobré, je to sice musat, počkajte, já to stříhnu. Lidé, už myslím, že jsem na to došel. Už to nějako otevírám. Já musím být vážně unlucky. Ok, kde už jsem to tady rozbalil a v krabičce máme krabičku. Jak víte, je tady nějaká obrovská, ale já potřebuji tuto malou. Hej, co je prosím vás tady toto? Také velké, to nevím, to si nechám. A tady je ta malá, kterou já budem potřebovat, tak jdeme to... To má za sebou další obal, to jak mám dát jako ven. Co? What? To čo? Počkaj, ono je tady, to se dá. Počkaj. A dá se to zlomit, ok. Tak to, a, vypadla, tady je. Tak jo, kde mám to? A to by už stačilo, jdem si to dát do tabletu. Takže jo, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like, odběr a zatím čus. Jo, mám tady velký bordel, tak čus.